tamhle. Jo, asi ne, tady. Byl to byl bíček v pondělí. A podbety. Pokud to do toho tak. Ani to neumí. Jo. Jaký jsi? Tak já to ukážu, jak se jezdí, jo? Tak. Jedu. No já si... Oh, chudá. To nahrávat? Jo? Ne. Mám tam techno? Umíš? Zdraví? Jasné. Co tady se na většinou? To začal trochu.